Hezky. Boy,
Jackson. Yes. Hey, hey, hey.
noci. Dávej balón, no, ať to tu chodí. Noci. Golman. Píru, sníme to, poďte. Sam. Zara. Sam. Máte ďalej. Dobre, brány. Brány. Sam. Dobrá, nevadí, dobrá, si dobrá, za euro, poďme, sú uratelní, jeden. Super, poďte mi z toho rieši, jo. Poďte, každý hráči zase, poďte, každý hráči, poďte, chcete dvúť, jo. Posúďte doprava, posúďte doprava, stede odsúzení, posúďte doprava. Dívej, hej, hej. Hoši, mám tu dva, Ježka, kuj! Tak kuj! Ani jedno, kuj!
natáhni tebe, poď vytáhni to. 3-4, 17 minút odehrali. 25. Pravidla sú na stránkach malého futbalu. Doprava, sekuj, běž doprava. Ole. Jeden, tady leva. Jo. Ole,
Minuta do poločasu, 3-7. Hej, levá, levá, zadu, volno, zase!
Já jsem to, když jsem stál na tu hrybíc. Tak to bylo zažít, že jsi nedavidel, ne?
pilarov. Poďte, každý radšej, každý radšej, každý radšej. 3 minút odehraných, 3-8. Ahoj. Čest. Čas, potažím. Odkočím. Navčo! Thank you.
tak ide vpravo. Píše Valón. Ide vpravo. Zvány. Pele. Bude hrát 10-3. Ale jak vyhádě 10-3. Dál. Kde si ještě? Bude hrát. Pičo.
som tu chodil. Od nás výhodu! Dvě minuty do konce, 11:04. Zara! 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 Bravo, Pažo, bravo. Hej, tu je. Hej.
Miša. Zara. Sam. Pepa, Beťa. Zara.